anybody new? Jak to zahřát, no? To je studené jak psí čuma. Je, no. Je zima. Kolik to jede nejvíc? To uvidíš. Já se dáš nebo užívat. Na komentar nejde. To nejde, jo. Silem bloky. Silem bloky, no. To je. Ale je to lepší. Je, to se mi zdá, že to tak... Líp jde za plynem, že? No. No já už tam jdu pomalu. Jo, víš.